Teďko se nacházíme v dílně, kde víceméně vzniká většina věcí, které vyrábím. K tomu, co dělá Karel, potřebujete nejen velký talent a zapálení pro věc, ale také tolerantní manželku. Bydlí v příznačné Saturnově ulici a svůj obývák proměnil v dílnu, ve které se vyrábějí kostýmy a masky těch nejpopulárnějších sci-fi postav. Mezi nimi má i svého oblíbence. Asi bych řekl, že je to ten Zep. Jednak proto, že byl na něj hodně šibeniční termín a hlavně jsem na něj pyšnej, protože vlastně je to první ten vyrobený kostým v celém světě. Jen pro představu, výroba právě tohoto kostýmu trvala 120 hodin. Jeho klienty jsou takzvaní cosplayeři. Jsou to lidé, kteří se nepřevlékají pouze do kostýmů, ale snaží se také napodobit charakter, hlášky i chování svého hrdiny. A tohle je Jakub, manažer nadnárodní společnosti. Když má chvilku volna, odloží své sluneční brýle i notebook a stává se kapitánem Kirkem z lodi Enterprise ze seriálu Star Trek. Kubo, tak jak dlouho se obléká takový kostým? Zrovna tenhle kostým se obléká tak 10 minut, ale třeba kamarádi ze Star Wars, těm to trvá i půl hodiny. Jeden takový kostým přijde zhruba na stejné peníze jako značkový oblek, tedy na 13 000 korun. Jakub má hned 3. Jeho partě se říká Trekkies. Fanouškovství považuje za životní filozofii, která mu pomohla najít ty správné lidi. Jsou to lidi, kteří pracují v různých odvětvích, ať už IT, manažeři, tam spoustu právníků, hodně zajímavých lidí, kteří mají člověku co nabídnout. Naopak Kubova maminka se zvláštní záliby za začátku bála. Podporovala ho, ale taky doufala, že je dospělost odvane. Pokud byl dítě, tak jsme to teda nějakým způsobem respektovali. Šili jsme uniformy, že s babičkou a jak si jsme to trpěli, ale to mě nenapadlo, že ve 30 Star Trek a dokonce i Superman. Je fakt, že to začalo někdy od 7 let. No, Asi tak v 7, no. Je to celoživotní koníček. Má ale i své světlé stránky. Prý se Jakub díky tomu naučil anglicky. Také si oblíbil sbírání figurek, kterých má desítky. Moje asi nejoblíbenější figurkou a pro mě nejcennější je tahle figurka Joela a Ellie ze hry The Last of Us. A je to proto, že těchto figurek je v České republice možná 15 nebo 20 a na eBay se pohybují kolem 8 000 korun, když já bych zrovna tuhle nikdy neprodal, protože pro mě to je kousek mojí herní historie. Historie zábavy cosplay se začala psát v roce 1939. Velký fanoušek science fiction Američan Forrest J. Ackerman dorazil na první světový festival tohoto žánru oblečený jako hrdina tehdy oblíbeného britského filmu Things to Come. Doslova cosplayerské šílenství ovšem rozpoutal George Lucas se snímkem Star Wars epizoda 4 Nová naděje. Filmový svět sci-fi a vesmíru uhranul i doktora práv Honzu Pavlíka. Je úplně první fanoušek Star Treku u nás a proto mu všichni říkají praotec Trekkie. V životě to s neobvyklým koníčkem nemá úplně jednoduché. Je fakt, že i v práci je a vůbec člověk někdy musí lecos vysvětlovat, cože je a čím že se zabývá. Někdo to bere víc, někdo se nad tím třeba pozastaví, někdo se diví a ze zdvořilosti to nedá najevo. Možná i proto si ti opravdu velcí fanoušci nacházejí životního partnera s podobným zájmem. No já jsem měl štěstí, že jsem si vzal manželku taky z fandomu, byť ne ze Star Trekového fandomu, ona si ze Star Treku dělá tak trochu legraci, ale scifistka je. Byť většina z nás považuje cosplayery tak trochu za blázny, podle odborníků o nic až tak nenormálního nejde. Touha napodobovat je totiž jednou z nejsilnějších lidských vlastností. Když dáte a vychováváte společně dítě, malinké lidské mládě a vedle něho opici, tak zjistíte, že ne opice se naučí opičit se po dítěti, ale dítě se naučí opičit se po opíčeti, když to řeknu takhle jednoduše. To znamená, my jsme nacvičení na to, aby jsme se opičili, protože to je ta nejlepší škola.
Přehnat se to dá vždycky. Například Cindy Jacksonová se vzhlédla v panence Barbie a chtěla se jí co nejvíc podobat. Absolvovala kvůli tomu už víc než 50 zkrášlujících operací. Na druhou stranu v japonských ulicích pomáhá neznámý superhrdina. Maminkám nosí kočárky a důchodcům nákupní tašky. Nic se nemá přehánět. Hrdina je v každém z nás a záleží jen na tom, jak mu povolíme uzdu.